Jako by to tu chvíli, já vám tady jenom ukážu, co jsme tady celou dobu tvořili. Dám si fly. Jenom proto, jak vám to tady ukázal. Takže. Tady máme spawn. Tady máme zombíka v golden armoru, sakra. Tady takhle máme spawn, tady máme i spawn takhle s vyhlídkou. S tím, že. Tady už máme teda hromadu těch, hromadu lidí, kteří začali tady stavět své baráky. Své baráčky, domečky a nevím co všechno. S tím, že jsme tady si řekli, že první město, nebo spíš naše první takhle tady kreace bude, řekněme, čistě ze dřeva. Aby to jakoby ukázalo takový ten první level, do kterého právě ten nový člověk vstoupí. Že tady vlastně je první level. A co tady teda máme? Máme tady můj baráček se zvonečkem. Taková klasická robenka, nic moc nic zajímavého. On tady máme tu nějaký hobití deprese. On tady máme velvyslanství svobodného města Fujin City. Otvírací hodiny, když Ježek streamuje, perfektní. A potom tady máme městské sídlo Aradasa a Catherine. Pozor pes, jo. Tady máme pestku v domeček. Co tady máme dál? Tady máme, zde bude stát hospodářský chudého farmáře Dav.cz, ok, ten tady bude, už tady staví jako docela velký věci, co kouká, nebo spíš více věcí naraz, takže tady Dav jede bomby. Teď tady máme, co tady máme dál? Jo, to je asi taky Dava, všechno. Aha. Tak. Teď tady poletíme úplně na druhou stranu, vlastně směrem sem, tady máme další několik domečků. Ambasáda Lordství Arkánová číslo... Číslo tyho popisné 69, to je noise. To je toho, to je kolose. Potom tady máme... Co tady máme dál? Ja, Weiss, dobře. Tady to je Ragdokovo, celý, jo, ten má tady actually známku tady, jakože u Ragdoka, což znamená, tady to má všechno. A tady máme Krafila, myslím, to je tady, myslím, Krafila. Dále! Tady máme dřevěný domeček, dále, Gralisler. Grali ho doupě, výborně. Takže Grali taky začal tady ve velké stavě, s tím, že tady máme veřejnou zatím farmu pro všechny lidi, abyste, řekněme, tady měli. No, tady potom máme dál veřejný sklad, který jsem teď akorát dodělal, s tím, že tady bude prostě veřejný sklad prostě pro všechny. Zatím v těch Českách nic není kile. Tady máme nějaký enchantable zatím. Tady máme hobitín Aradasa a Catherine, což znamená, tady bude nějaký hobitín, budou tady nějaký hobití nory a tak podobně. Tak, tady jak vzadu, tady máme nějaký důl a hrabství Svota, jo, tady je Svot. Jo, Svotovo panství, výborně. A tady kousek dál, takhle cestou, ještě za Krajleho doupitem, tady máme zatím Humrovu budku. To vypadá moc jako budka, tyjo, to už je pořádná bouda teda. Tady nás šije nějakou pořádnou boudu, tyjo, Humr. Ale tak nevadí, prostě. Toto je zatím vaše práce. Vaše práce, co tady zatím děláte v podstatě na vašem spavnu. Nebo kolem tady našeho spavnu a tak podobně. Jsem rád, že tady sešla taková fajn komunita zatím. Zatím tady Nondy, teda koukám, že tady ještě něco bude stavět, ale uvidíme. Jinak tady máme ještě veřejné hajzle, kdybyste náhodou netušili. No a to je náš server jménem Grindr. Tady jsme pojmenovali podle Mineru, akorát že je Grindr, protože víc grindíme, protože jsme ovkaři. A zkrátka, pokud se chcete přidat, budeme moc rádi, když se přidáte a když si třeba je koupíte suba u mě na streamu, protože stupenka na ten server je zkrátka sub na mém streamu, aby se tak nějak omezil takový nějaký nával lidí, takže aby se ten server tak nějak zaplatil. Aby tu prostě byla taková, řekněme, vybranější společnost, ale uvítáme vás rádi v naší komunitě. No a já už pro dnešek budu teda končit, jako už je 8 hodin. Děkuji vám moc za dnešní stream, děkuji vám moc, že zkrátka se opravdu tady složila taková skvělá komunita. A uvidíme se tedy asi u dalších streamů,